jako oba borci si plácli a pojďme na to. Pěkný overhand. Tvrdý low kick. Je vidět, že Venda si chce dělat prostor, bude chodit do stran a bude chtít pracovat spíš ze středu oktagonu. Teďka hodně tvrdý low kick, po kterém Petr Stříž spadl. A další takový. No, další takový, tyhle ty se můžou nasčítat. Jde vidět, že Venda má opravdu velkou dynamiku, takže tady tyhle kopy můžou v pozdějších fázích zápasu hodně vadit Střížovi. No, snažil se opatit stejnou mincí, ale byl tam pomalejší. Venda to viděl. No, kluci pokračují v tom zběsném tempu, který jsme viděli v předešlých zápasech. Pěkný aktivní zápas. Jde vidět, že ty low kicky Střížovi vůbec nechutnají. No, tohle z toho už byl skoro calf kick. Myslím, že to kope Venda pod koleno, jestli vidím dobře. A taky, že tady to kopnul pod koleno moc hezky. A myslím si, že Petr Stříž už to musí začínat cítit. Pěkný pokus o kop a la Justin Gaethje. Venda chodí do stran, dělá si prostor, aby mohl ustupovat a chodit do stran, dělat si prostor pro své kombinace a nechat se zkrátit. Hodně zajímavé první kolo. No, Venda se dokonce smál, když dostal ten jeden úder trefenej od Petra. Tak ale ono to tak bývá, že většinou ty údery, po kterých se zápasníci smějou, tak ty nejvíc cítí. Říká se to, no, ale já už jsem se párkrát smál, když jsem ho to necítil, takže nemůžu to úplně potvrdit. Zatím bych řekl, že nejvýraznější úder tohohle zápasu jsou low kicky určitě, na obou stranách. Určitě. Ale jde vidět, že Venda Štěpán má tvrdší ty low kicky. Tak uvidíme, co obou borcům roh poradil a pojďme si užít druhý kolo. Když se snaží víc tlačit oproti prvnímu kolu. Další low kick. No ale je vidět, že Petr ví, co chce dělat, chce tlačit, nechce Vendovi dát prostor. Ale Venda se zatím úplně skvěle pohybuje, takže Střížovi to moc nevychází ty nástupy. Těžko se mu zkracuje, Venda má dobrý pohyb po tom oktagonu, chodí do stran, teďka pěkně si povolil. A vždycky, když Stříž k němu jde, tak tam vždycky schytá low kick za trest. Ale v tom druhém kole vypadá, že mu zatím ty low kicky tolik nevadí. Pěkná přední. Přijde mi trochu Petr Stříž, že už neví moc, kudy na Vendu. Největší rozdíl vypadá, že je v rychlosti. Že Stříž nestíhá té dynamice rychlosti od Vendy Štěpána. Já vidím hlavní rozdíl jako ve vzdálenosti. Venda má evidentně přehled. Petr Stříž občas tam nejde vůbec špatně, ale nedosáhne na Vendu. A to si myslím, že to na ten zápas zatím píše. Yeah.
Tak ještě jeden calf kick do rohu a máme tady pauzu. Pěkně, jak Vendach chodí do stran, nenechává se trefit, jde doleva, pak to změní doprava. Pěkná přední tady. Štěpán opravdu těží hlavně z výborného pohybu a z toho, že dokáže držet tu vzdálenost, takže střih na něj nedosáhne. Přesně tak a uvidíme, co pan Miller poradil Petrovi do třetího kola, protože myslím si, že jeho týmu jasný, že to je 2-0 na kola a že musí to ten ve třetím kole buď to Petr opravdu zatlačit, anebo ukončit. Uvidíme, jak na tom budou oba borci fyzicky. No, zatím vypadá, že velice dobře. Petr Stříž začíná hnedka tlakem. Petrovi je z rohu hrazeno, aby mu nabíhal Vendovi, aby kopíroval jeho pohyb a nepustil ho od klece. Teď se mu to daří, ale nenechá se zkrátit Venda. Pěkná otočka, pěkná. No a Venda začíná dávat zvedáky. Myslím, že tam cítí, že by mohl jít trefit. Venda zatím zvládá zápas skvěle takticky na to, jak je mladý. No, řekl bych, že oba dva borci se drží taktiky. Petr evidentně chce tlačit, chce být blíž u Vendy, jenom ta taktika Vendy vychází víc zatím. Tady neschovaný low kick, který byl potrestaný kontrem. Další pěkná otočka. Tady je dokonce Petrovi vyhrožováno, že jestli kopne bez úderu, takže mu tam trenér hodí ručník. Tak Jakub Miller je známý tady těmahle prohlášením. A máme tady pěkný první takedown zápasu a Venda se tímhle krásně připíše, je to třetí kolo na svoji stranu. Tady je vidět ta taktická vyspělost Vendy, že věděl, že se to může zkusit, může si to pohlídat ještě tím takedownem a taky to udělal. Perfektní zápas. Přesně tak, výborný výkon od obou mladých talentovaných borců. Další vynikající duel a já se za pár vteřin dozvím od, aby také u televizních obrazovek i zde v obchodním centru Oáza od Pavla Touše výsledek. Takže oba borci jsou již v rukou Pavla Touše a vítězem se stává borec z rohu Modrého Václav Štěpán. 3-0 na body vítězí borec. Terminátor Vémola!